Ty jenom mám, jak já mám takový dům, že jsem našel nějaký strip klub. Ježíš Maria. Čus, jsi Fredika, dneska už vidíte z dalšího Minecraftu se Smaky. Čusí. A dneska budeme zase lidi vykrádat nějaký ty banky nebo nějaký další určitý věci, protože minule jsme teda vykrádali tu galerii a bylo vidět, že se vám celkem docela dost videjko líbilo, tak jsme se řekli, že prostě natočíme další pokračování. Nicméně vítejte lidi teda zase znova v Payday 2 v Minecraftu. Pojďme se teda do toho vrhnout. Maky, musíme jít teda nahoru, tam teda do toho výběru těch heistů. Okay. A musíme si tam teda zvolit nějaký jiný. Library, myslím, že tady v tomhle tom je, jo, tady to je. Tady se nám to vlastně minule předtím otevřelo, my jsme tady předtím vůbec nevěděli, co a jak máme teda dělat. A nicméně, můžeš si vybrat, hele, jestli chceš vykrádat něco. Na něco klikni. Dobře, tak Shanghai Nights jsem tady teďko zvolil. A nazvuš to někam portlo. Vypadá to, že to je nějaká jakože předpříprava. Já se na to schválně kouknu, co tam je za knížku, jo. Jo. Objektiv 1, takže náš první úkol. Máme najít restauraci Červený drak. Mm-hmm. To už samo o sobě zní tak jakože, no, dosti divně. A máme tady dokonce napsaný, kde se to přesně nachází. A máme najít nějakýho týpka. No prostě máme ho někde najít. A pak máme najít nějakou samozřejmě ještě místnost, která jsme 402. A skočit, no ježišmá, to bude hodně zajímavý. Budeme tam dokonce možná skákat nějaký parkour, Maky. No tak to se mají. Máme tady nějakýho Bane, nevím co to sakra je. Můžeme si u něj koupit nějaký věci, koukám. Ale myslím si, že nám asi jako, no, na nic nemáme peníze. No, nevadí. No, předtím, když se to dobře lidi, hoďte určitě tady nějaký ten like, prostě když jdeme přes 800 lajků, jako vždycky, bude to super, a Maky, pojďme asi na to, že jo? Jo. Ok, takže press after emptying chest. Jo, tady nám teďko ukazuje, jaký máme mít momentálně texture packy, pro jenom Shanghai. Dobrý, máme to přednastavený a můžu se do toho vrhnout, hned se nám to tady jako ukázalo jinak, ano, máme to hotový. Skvělý, To jsou hustý bloky. Viď, to vypadá zajímavě. Mm-hmm. Ty krása, a pěkně nám tady prší, no, dobře, tak prej je 8.50 večer. Ještě a, tohle je hustý. A máme prej, jo, vole, vítejte v Shanghai, máme teda se vrhnout do práce. Musíme najít teda restauraci Červený drak a potkat nějakýho týpka. Takže musíme ho, thanks for voting, cože? Tamhle, červená místnost vlevo, teda barák. Jo, nějaká brána, viď? Ne, nevím, barák to je. No, dobře, no, vypadá to jako, že to je asi ta restaurace, ten Červený drak. Je to tam něco čínskýho, Maky, přelož nám to. No, to jak to mám vědět, kliky háky, tyjo. A to je fakt jak nějaká čínská ta čtvrť? Jo. Počkej, a tohle to vypadá jak červený, nebo stejná hru, nebo něco jako přímo. No, počkej, a tohle je zelený drak. Nevíš? Já furt to nevidím teda nikde. To je možná, to jsme to přešli. No máte vidět mají ohňostroj. Oh můj bože. Nebo je to ten červený drak tohle? To je jak zelený drak. To je zelený drak. Ty, jaká bude to správná restaurace? No máte, koukám, jak jako vlezu vždycky do té restaurace a koukám, jestli to náhodou není ona, že jo? Protože nikdy nevíte. A byl jsi v tom zeleném drakovi? Nebyl, já tam teďko zajdu, protože ten mě právě napadá, že to bude asi nejspíš ono. Takže nějaký týpek tady. Co tohle ten? To je tak jenom shop. To není ono, no. Zelený drak to není. Samý shopy, no matej bonsai. Jako bude to ale asi bábit vodo. Stále protože nikde jakoby není udělaný nějaká čtvrt nebo něco takovýho. Že to je jenom tady. Jo, tak počkej, tak my nemáme v té restauraci jako najít nějakýho týpka, ale skrze tu restauraci si máme, asi možná to mám Maky, pojď sem. Skrze restauraci máme projít někam jinam, jo? Koukej na tohle, když půjdeme tudy, tak tady můžeš jít dál. Ne, tak to je jenom kuchyně, tak nic. No máme prostě dobře. Hledej prostě v nějaký té restauraci jako nějaká možnost, kam můžeš jít dál, ne, tak nele se mnou, ne. Ale tak já to chci zkusit s tebou, jestli to náhodou najdem. A tak to je pak úplně zbytečný. Jenom záchodky normálně. Hustý. Tady taky nic není, tady je to úplně vybrakovaný. Tady mám šéf nějaký. Já jdu ještě zkusit tady jít nahoru, jestli to schválně nebude ono. Hele, o což to bude ten zelený drak, já už no, to tady to nic vidím. Není, ale. Neříkejte mi, že prostě nacházení červeného draka bude to nejtěžší, co bude na té misi. Jakože fakt tady nic není. Ty jenom mám, jak já mám takový dom, že jsem našel nějaký strip klub. Ježíš Maria. Ne, tak to není strip klub, to je. Jak to poznal? No, protože to je takovej, jak to říct, mělo to růžovej nějaký nápis na sobě a v každý místnosti jsou dva. Mhm. A jo, tady místnost, kde nic není. Tady jsou diamanty. Ježíš Maria, on tady je nějaký policajt. Ježíš Maria, co to je? Jo, teď jaký mám nějaký upoldu, protože já mám takový dojem, že kvůli tomu, že jsem ukradl ty diamanty, tak on tady teďko na mě začal ten villager ty mluvit. Ty vole, tady jich jak
A vypadá to, že evidentně zavolal na nás policii, takže já jdu pozabíjet rychle. Musí já jsem se tady schovala. Ježišmá, oni mě zabijou. To nejsou policajti, to jsou pro nějaký triády, takže to je nějaká, jak to říct, mafie už. Toho to není moc dobrý. Hele, už mrtvej, dobrý. Si zabíjej. Máme zabitý všechny. Tady zatím jako je hodně často, jo, tady je ten černý ten trh. No. Co když tady bude něco? Ne, nebude. Lidi Maki na to asi prej našla, prej, jestli jsem šel tady po tomto mostu dál, já jsem říkal, no našel, jako koho by to napadlo i tady tím mostem. Jo, no, to je ono. Já si myslím, že to právě bylo ono. To je ono, už to vidím. Červený drak. No, jako koho by to sakra napadlo, že bychom se měli tady dostat tam skrze most. No ano. Mě jako prostě reálně napadlo, že prostě tam už nemůžeš, jo? No nevadí, Magi, máme se dostat prej do pokoje číslo 204 nebo 402, jako nevím. Pokoj 402, takže to asi bude ještě, ne, to nebude vejš. Jak nebo... jako pokoj 400, co? Hele, exit. Že by? Jo, tam to bylo napsané, že to je skrze. To je on, to je, se kterým se máme tady nějak jako Chen. Potkat, takže pojď asi tady sem. Okay. A on nás jakoby dovede, asi nebo odveze. Někam do háje. Do nějakých věží, jakoby, jak to říct, asi koukám do parkoviště od nějaký jako... Hotelu? Asi, já bych spíš řekl, že od nějakého mrakodrapu. No to když tam je pokoj 400 nebo 300 nebo kolik no, jsi to říkal. No, ale tady exit Maki. Vypadá to fakt, že jo, hele, jo, zavoláme si výtah. Dostý. Aha, to jsme měli fakt ne. Jo, tady, výtah, zapni ho. Jsme tady, otevří dveře, pěkně. No a teďko teda musíme fakt najít teda 402, jo. To bude no, lobbyguard, zavoláme další výtah. Okej, jo, to tě vyvezlo ze suterónu. Jo, tady Maki, patro číslo 30, pozor. Takže to bude 300 něco. Ne, já jsem se koukal, ale tady pokoj 402. 402. Je to, okay. Takže jsme teda tady, a co teďko tady teda máme najít? Počkej, odbouchnout skla? O, pozor, dětičko. Okej. Okay. Počkej, se radši podívám, co teda přesně teďko máme dál dělat. Máme skočit teďko dolů na Skybridge a open via access hatch. Máme něco otevřít. No. Okej, okay, dej na to. Mám takový koridor, v podstatě, to je hustý. Vypadá velmi dobře takovýhle obří mrakodrap, tyjo. A ještě k tomu, když ho máme vykrást. Jo, my potřebujeme nějakou kartu. Tu asi podle mě předpokládám najdeme tady na té druhé straně. Okay. Od nějakého týpka, který to tady asi vede, předpokládám. A teďka, bude... nic tady není. Tak běž do 304 a do 303. Tady mám fakeovou televizi. Já tady mám výřivku. A mám, mám kartu. Okay. Takže super, můžeme jít zpátky. Taková modrá kartička, prostě jednoduše. Jenom taková jako textura. Keycard required. Díka, jí mám, kámo. Potřebujeme nějakou jinou? A tak nevím, tak asi budeme ještě potřebovat nějakou jinou. Možná jich tady budeme potřebovat víc? Jo, tak. Tak se koukneme teda ještě tady dozadu. Nikdy prostě jo. Se neví. Nice, takže jo, otevřelo se nám to, takže můžeme jít dál, já se rovnou radši vezmu do ruky pistoli, nebo ten samopal spíš. Surveillance room, tam tady v tomto prej jsou ty. Jo, počkej, to kamery můžeme vypnout, hele. Vypnul jsem kamery. Nic není. Co tady můžeš udělat? Unlock lockers. Pozor, my tady asi musíme nejspíš to takhle vyrabovat. Jo, hele, diamanty a takhle, vyrabuj to všechno. Lapis. A gold. A tady je coal, ten asi, dobře jídlo. Nechce čínskou polívku tady je. Ne, já si hezky vzala maso. Jo, a tady je roof elevator, tak můžu si otevřít dveře. Okej, okay, zavírej. A jdeme teda úplně totálně nahoru, jo, open door, otevřeme si dveře. A teďko podle mě už máme jako asi nejspíš odsud utéct, předpokládám, nebo? Já spíš, jakože my jsme teda šli ukrást jenom ty věci z těch čestek, asi? Jestli to chápu dobře. Setup zipline. Až sem dojdeš, Maki, tak to uvidíš. Aha. Jenom koukám, co jsme teda měli fakt ukrást. Security no asi jenom tohle. Ne, možná si musíme dostat na druhou stranu. Tady tam jsme přišli. To je zvláštní. No hele, pojďme tady po tomhle tom, přejdi to. Počkej, aha, DF5, vidíš, jak přes to jdeme? To bylo divný, ale dobře. Já jsem teda přes toho nešla, ale dobře. Dostali jsme se na druhou stranu, to je hlavní. Takže, co dál? Musíme se... Jo. Já si furt říkám, tyjo, co to je. Ale asi dej tudy nahoru? Asi pravděpodobně ano. Uvidíme, co tam na nás teďko čeká. Jako, neříkej mi, že jsme fakt jako šli krát jenom tady ty diamanty, goldy a takhle. To jako... No, zatím to tak vypadá, že jo. Asi největší veříšek tak byl najít vůbec tu restauraci. No to teda. Hele, tady jsou nějaký dveře. Tady další objektiv. Find a way, climb up the building, to už máme. Jo a tady to je private hotel. Pozor, tohle je privát. Takže tady evidentně budou nějaký asi cennosti, jak to vypadá. Takže proto jsme se možná šli, hele. Ne pro tamto. Chceš říct číču?
No, bohužel nejde. Tamhle, někde tady prostě něco musí být. Polívka. Polívku, to asi ne. Tady call elevator, máme si zavolat výtah, Maki, zase. Já jsem to chtěla jako takhle projít, kdyby náhodou, chápeš, že by tady fakt něco bylo. Jo, to chápu. A zatím očividně nic. Proč mě přijde, že ten ohňostroj se zesile? Hele, diamant. Mám taky dva. Super, a tady toto asi musíme se zmáčknout na jednou, hele, tak 3, 2, 1, teď. Super. Katana. Vem si katanu, ty kráso. Ani jednu nemám. Tak já ti dám, vlastně mi hodila, naj. Ale ono je stejně horší než klasický meč. A jo. Takže já si stejně asi dechám ten mečík. No dobře, v tom případě, ale jdeme teda asi zase ještě někam dál. Jo, pozor, my máme skočit do helikoptéry, hele. Kdo to očekával? To si nějak srandu. Ne. Maki to očekávala. Umřel jas? Jo, počkej, já se tam dostanu. Je porno, mi to nedělá problém. Já se tam dostanu. Dobře. A by mě zajímalo, jestli zrovna to teda dneska jako krademe na čínský nový rok, nebo jak to mám jako chápat. No, jo, tak je to možný. Vendo, připrav si port. Dobře, radši. Kdyby nádou. Tp, má kousek. Ne, to si fakt děláš srandu, ne? A já, že jsem si ho fakt jako už tady chystal, kdyby náhodou, a nechtěl jsem, jo, ale radši jo, hele. End heist, krása, dokončili jsme heist, ukradli jsme tady nějaký... Nic jsme dostali, jenom dva diamanty. Nějaký katany, no, hele, jinak jsme Maki resource pack přeměnit si na safe house, takže se hezky dostaneme tam, máš to? Jo. Tak super, jdeme se teda dostat, ano, dostali, udělali jsme, tak, máme to hotový. Teď by mě zajímalo, jestli se tady něco teda změnilo. Já bych řekla, že ne. Možná jenom v tom, že to tady jako vidíš to, že to tady neustále, jo. Pak kdo ničí tady mapu. Nikdo nic neviděl, že to teda svítilo, takže nejspíš musí jít teda každý z těch heistů teda svítit, abychom ho dodělali. Fajn, já myslím, že tady bychom to asi mohli ukončit. Příště si teda koupíme ještě tak nějaký nový zbraně, něco, čím bychom zase mohli nějak jako lépe tady útočit a podobně, a půjdeme na nějaký další heistíček. Tak se zatím mějte a čus. Čus.